Průzkum. 8 z 10 lidí je pro financování České televize a Českého rozhlasu poplatkem. A je to tady. Udělali průzkum. Ale já jsem to viděl. Skorou okností jsem na to koukal. Mě to trefilo, když jsem měl zapnutou ČT24. Já jsem poslouchal Petra Dvořáka a myslel jsem si, že se dívám na nějaký sci-fi film úplně. On vlastně, že si uděláte vlastní reklamu v televizi, kterou řídíte, tak to už je tady běžný. Ale on se srovnával s BBC, která... To je oblíbená kátochvíle. A jako v absolutních číslech samozřejmě zapomněl nějak, že v Británii jsou různé nebo úplně jiné platové relace a bohatství té země. A že BBC má taky nějaký globální zpravodajský servis a publicistický, to, že Česká televize vůbec nedělá. Ale zapomněl na jednu věc, když se chtějí inspirovat BBC, tak BBC prostě tlak veřejnosti donutil nedávno, aby zveřejnila platy a příjmy i externí těch předních tváří svých. Na to my nejsme zralí ještě. Nejsme zralí. To říkal pan Dvořák. A zrajem teď? Myslíte, že zrajem? Teď už trošku pořád? Zrajeme, už se to tak červená trošku. Tak jsem proto, aby to udělal. Protože já si myslím třeba, že by tím ulevil i strašně Václavu Moravcovi a Noře Fridrichovi. Podle mě se trochu trápějí. A oni, že by to taky, že hrozně chtějí zveřejnit své příjmy. Nakonec, když honí každý týden nebo den v televizi český politiky za to, jak kradou nebo plýtvají veřejnými penězi, což je správně. Za to je platíme. Podotknout, ano. Tak a jdou příkladem, ne? Já si myslím, bohužel to tež. Ale prosím vás, ta samotná podstata. 8 z 10 lidí je pro financování. Věříte tomu? Se totiž o průzkumech některý říká, že není důležité, jak lidi odpovídají, ale kdo počítá ty hlasy potom. Tak si říkám, jestli toto nemůže být ten případ. Protože já tomu nikdy neuvěřím. Já to nevím, tak jste v radě, nechce si ten průzkum předložit? Já ho mám. Tak já vám tady napíšu průzkum, vyzdobím ho fotkama. Ještě. Za hodinu máte. Tak za ní ručí nějaká agentura, ne? Snad. Trošku. Podívejte se na průzkumy před volbama a na výsledek voleb. Zkrátka nevěřím tomu nějak. Já to nechci průzkum a priori schazovat, jenom říkám, že Česká televize, protože to nic neříká o tom, jaké podobě vlastně chtějí si Českou televizi platit. To je jenom, že chtějí nějakou Českou televizi. Já jsem i pro, ať zůstane veřejnoprávní televize u nás, ale ať je úplně jiná, mnohem levnější, ať stojí třeba třetinu nebo polovinu. A říkám, že máte slovo a podobné věci může vysílat někdo jiný. Co jsem se nedozvěděl, kolik ten průzkum stál? To zjistěte na příští radě okamžitě. Je to tak jednoduchý. Ale chtěl bych to vědět. Učiním kroky. Nicméně si ho zaplatili lidi tím pádem, že? Koncesionáři. Všechno si platí koncesionáři. No, kdo jiný? Tak, jaký koncesionáři? My? My. Vy hlavně teda. Já, jasně. Já vlastně platím i vás teď. No jasně. To je strašný. Ale prosím vás.